Příprava na práci v zimních podmínkách se musí zajišťovat ve vzájemné spolupráci všech služebních odvětví železniční dopravy. S přípravou je nutné začít už v letních měsících. Především zkontroluje čistotu odbočných bodů, dále odvodnění a čistotu drátovodných žlabů, zda jsou správně vyčištěné a odvodněné prostory pod spojovacími tyčemi přestavníků, závorníků a výkolejek. Zkontrolují čistotu štěrkového lože, izolovaných kolejnic a kolejových obvodů. Přesvědčí se, zda nejsou drátovodná táhla zarostlá travinou a porosty a zda neohrožují větve stromů a keřů nadzemní vedení. Ve stanici Praha Dejvice bylo, a není to tak dlouho, elektromechanické zabezpečovací zařízení. Některé jeho prvky v kolejišti jsme mohli právě vidět. Drátovody, přestavník s pružinou zvaný klepetáč a izolovanou kolejnici. Uvidíme také závorník, výměnový zámek a čtyřnaké mechanické návěstidlo. Po skončení komisionální prohlídky v obvodu celé stanice se píší účastníci zápis, ve kterém určí konkrétní termíny k odstranění jednotlivých závad a zjištěných nedostatků v souladu s termíny uvedenými v předpise D26. V rámci pravidelného školení je třeba každoročně seznamovat zaměstnance s technickou údržbou sdělovací a zabezpečovací techniky v zimním období. Velkou péči musíte věnovat těm částem zabezpečovacího zařízení, které jsou bezprostředně vystaveny náhlým změnám teplot a povětrnostním vlivům. Jsou-li tyto části zabezpečovacích zařízení nedostatečně udržovány a mazány, dochází k závadám, které mohou mít za následek nehodu. Může dojít k neúplnému přestavení výměny, které zaviní vidlicovou jízdu vlaku, k neurčitému vyjádření návěsti na mechanickém návěstidle a podobně. Hlavní příčinou těchto závad jsou špatně seřízená drátová táhla, nevyčistěné a nedostatečně namazané drátovodné kladky, nevyčistěné a neodvodněné drátovodné žlaby, poškozené drátovodné žlaby, nevyčistěné výběhy drátovodů a zarostlé drátovody. Tyto a jiné podobné závady způsobují těžký a nesprávný chod drátových táhel, případně nespolehlivou činnost zabezpečovacích zařízení. Při technické údržbě musíte poučovat pracovníky obsluhující zabezpečovací zařízení o zákazu rozmrazování částí zabezpečovacího zařízení přímým ohněm, kdy vzniká nebezpečí vyhřátí drátových táhel, spojovacích háčků a řetězů, které by mohlo ohrozit bezpečnost železniční dopravy. V případě použití proudového rozmrazovače nebo při rozmrazování ostrou parou pracovníky jiných odvětví v místech se zabezpečovacím zařízením je nutná vaše spolupráce, aby nedocházelo k poškozování částí zabezpečovacích zařízení. Proudové rozmrazovače s motorem ze stíhačky MiG-15 se začaly používat počátkem 60. let. Dnes mají jejich nástupce ještě železnice Slovenské republiky. Doprovodnými jevy nasazení tryskového motoru byly létající štěrk, ohořelé prašce a hluk. Pro rozmrazování částí zabezpečovacího zařízení je nejčastěji používána propanbutanová souprava. V průběhu zimního období je třeba dbát, aby pracovníci ostatních odvětví nepoužívali k odstraňování sněhu soli v místech, kde jsou izolované kolejnice a také kolejové obvody. Snižuje izolační stav kolejových obvodů a způsobuje silnou korozi částí zabezpečovacích zařízení. I dnes se vypracovávají tzv. Zimní opatření, jejichž podstatnou částí je dohoda se správou komunikací o nesolení silničních přejezdů. Při technické údržbě poučí pracovníci odvětví sdělovací a zabezpečovací techniky dopravní zaměstnance o odlišné obsluze zabezpečovacího zařízení v zimním období. Upozorní je na možnost přimrzání jazyků výměny, nastlačený sníh mezi jazykem a opornicí, který může při násilné obsluze způsobit porušení úsmičného kolíčku výměnové páky nebo přepálení dohlédací pojistky. Současně upozorní dopravní zaměstnance, aby ve vlakových přestávkách přestavovali občas výměny, aby nedocházelo
k zamrzání výměn. Pro zabezpečovací zařízení je nutné včas zajistit dostatečné množství maziva používaného k mazání zabezpečovacího zařízení v zimním období. Pro pracoviště, která jsou vybavena náhradními zdroji elektrické energie pro sdělovací a zabezpečovací techniku, je nutno včas zajistit dostatečnou zásobu pohonných hmot. Náhradní zdroje elektrické energie musí být seřízeny a schopny okamžitého provozu. V organizačně technické přípravě vypracuje určený pracovník sdělovací a zabezpečovací distance seznam dosažitelnosti vedoucích pracovníků, mapa rozmístění prostředků pro zásah při odstraňování případných následků zimních kalamit s vyznačením míst, kde se tvoří závěje. V technické údržbě před příchodem zimního období použijí pracovníci údržby k mazání všech kluzných částí zabezpečovacích zařízení maziv předepsaných pro zimní období. Důležitou součástí příprav na zimní období je prověření funkce stavěcího a rozvěšovacího zařízení, hlavních mechanických návěstidel a předvěstí, trhací zkouškou drátových táhel. U těch návěstidel, u kterých je zašlý nátěr, zajistí sdělovací a zabezpečovací distance před příchodem zimního období nový nátěr. Trhací zkouška drátových táhel se dělá dodnes. A říká se jí taky u světelných návěstidel, tam se všem pouze vyjme pojistka. Výběhy drátovodních táhel zajistí udržující pracovník před příchodem zimního období dřevěným krytem, případně jiným vhodným způsobem před vnikáním sněhu. Nejspolehlivější je zazdění drátovodních výběhů. Při údržbě kabelových závěrů zkontroluje návěstní mistr, zda jsou matky a šrouby řádně dotaženy a proměří izolační stav žil. Ve sdělovací technice přezkouší a opraví pracovník distance všechny přenosné telefony, které jsou v používání u sdělovací a zabezpečovací distance. Spojoví dozorci prohlédnou trasy nadzemních vedení, dokončí výměnu vadných izolátorů a zajistí výměnu vadných sloupů. Dále zajistí vyvětvení stromů a prostorů v blízkosti nadzemního vedení. Na vhodných místech ve stanicích a na stanovištích na trati připraví a uskladní sdělovací a zabezpečovací distance dřevěné tyče na oklepávání námrazy. Příprava na práci v zimním období musí být ukončena nejpozději do konce měsíce října každého roku. Není-li předpisem D26 určen jiný termín. Nadzemní drátová vedení byla zpravidla rozkradena již v 90. letech. Zbytky byly sneseny většinou v prvních 5 letech nového tisíciletí. U vedení zůstaneme i příště, podíváme se zblízka na to trakční.